A i potřebuju taky ten telefon nabít. Nevím, kolik tam mám procent už. Říkáš, až se ti to povede, tak přistaneš, jo? No. Jsi nějak daleko, ale... To je blbý járo takhle, si myslím. Jestli ho nesrovnáš. To je pěkný. Aspoň něco natočím. Já ho musím víc potlačit. Na těch klapkách, ty stabilizaci, protože on mi sami... A teď už to je dobrý. Teď už je dobrý. Se to zhouplo, viď? Musíš to srovnat. Ty moc nalitáváš sem do toho druhého pole. Ty to musíš srovnat dřív. Si naleď tam spíš. Já vím, no. Já to blbě srovnávám. Už otoč, už otoč. Ani nevidím, ty vole. Teď letíš dobře, ne? Počkej. Jsi letěl dobře, ne? Co? Teď to bylo dobrý, ne? Járo. Celkem jo. Musím tamhle. Já to radši víckrát na to víc. To blbě vidět. Chceš moc v poli teďka. Dobrý. Dobrý to bude, dobrý. Co? Já měl úplně... Dobrý to bylo. Tepe mi srdce. Jak to? No tak je to točit, ono to není prdel. Ty si říkáš, když to jenom spadne.